Ranč ve Větrovech na Táborsku se může pochlubit dalšími zvířecími přírůstky. Nový domov tu našli lví sourozenci Simba a Nazira. Než z nich vyrostou obávané šelmy, ještě nějaký čas potrvá. Teď se staly miláčky návštěvníků i chovatelů. Lev Simba, Alvice, Nazira. I když je oběma teprve 21 dnů, mají se čele k světu. No. Prozatím jen prozkoumávají kancelář chovatelů, než dospějí, uplyne rok a půl. Teď mají nejraději hry, spánek a speciální kočičí mléko. Ráno to vypijou tak každý jednu flašku. To mají velký hlad. Nejedí většinou pravidelně, spíš tak jako si zařvou, když mají hlad. Same, když se odpuštím na žere, tak si lehne, že jo, spinká a samička začíná se trošičku prudit, tak jak už to chodí i mezi lidmi. Lví sourozence přivezli chovatelé z Hradce Králové, stejně jako před 7 měsíci jejich starší sestru Elzu. Ta už se na ranči zabydlela, nejvíce si rozumí s Fenkou Belou a se svým chovatelem. Já tě přeperu ještě zatím. Na ranči ve Větrovech mají vedle lvů dalších 19 druhů zvířat, daňky, medvědy nebo pumu a nově i dikobrazy. Podlinko, podláku. Místní ranč usiluje o získání statutu zoologické zahrady, získat by ho mohl v průběhu příštího roku, pak se stane po hluboké nad Vltavou druhou zoologickou zahradou na jihu Čech. Jiří Bičovský, RTA Větrovy.